Fotbal někdy může mít vysloveně zázračné účinky. V Itálii se o tom před časem přesvědčili fanoušci na zápase mezi Palermem a AC Milan. Domácí si na slovutného soupeře vyšlápli a zvítězili 3-1, což tak rozvášnilo jednoho z příznivců sicilského klubu, až úplně zapomněl na svou malou lest, jak si vyrazit na fotbal zadarmo, že totiž dorazil na vozíčku.